Vítám vás u dalšího let's play, tentokrát je to krajně nestandardní let's play, nebo i pojďme hrát. Takový gameplay spíš v tomto případě. Průvodce, jinak pokud se teď chcete dívat poprvé na Dungeon Siege, tak budu mít jiný videa, takže doporučuji se podívat na jiný videa. Budu mít single player, modded, vymodovaná verze, normální, tuto, kde budu všechno překládat, tady tohle stojí jen tak vedlejší ve formě výzvy. A pokud jste to nevěděli, tak a chcete se podívat na Dungeon Siege, doporučuji se na to podívat. Hlasově to komentuju, tohle hlasově komentovat nebudu, jenom tuhle první epizodu. Důvod, proč jen tu první epizodu je, že chci prostě zahrát a měl jsem takový nápad a to udělat tým, v tomto případě Holek Sarančata tomu říkám, který by použil různé zbraně, na blízko pouze. A jinak si všimnete, že je tu 9, je tu navíc, protože jsem myslel, že kecám hru, abych měl v týmu další, což se mi skoro povedlo. Každopádně je tady jednoruční meče, díky a nože, to bude hodně zajímavý, když se mu to nom a má nůž. Tady máme kije, obouruční meče, sekery, obouruční zbraně, jinak to, co se tady píše ty sekery, to je ve formě jednoruční, kladiva a hole. Hole... Zajímavé. Původně jsem u ní měl načítovanou v podstatě inteligenci, ale to se nějak nepřeneslo. Nebo jsem se někde překlik. Ne, tak to jsem někde pokazil, protože hole většinou potřebují inteligenci místo síly a tak podobně. A pokud nemáte mága, jak to nepůjde. No když tak to vyřeším později, jinak to řešit moc nebudu, některý přece potřebují sílu. Teď tady krásně řve televize. Každopádně to by bylo. Budu to zrychlovat, protože nebudu komentovat ty videa, tak já je extrémně zrychlím a tak bude to pro ty lidi, co se nebudou chtít dívat na, já nevím kolik to bude, 100 epizod ze singleplayeru. Protože singleplayer je poměrně dlouhý, sice uznávám, jsou komentovaný, komentuji to. Pak mám ještě co-op mapu a teď ještě nahrávám tuhletu dobu momentálně datadisk a dvojku v co-opu s trpajzlíkem. To by bylo asi všechno a můžu začít hrát, jinak ještě můžu představit je detailněji. Pokud mi to dovolí, hra, otoč se. To je první postava, ruční meče. Teď dvou jsem mu dal stejný triko, stejný toto, co jsem neměl. Teda díky a nože. Tady jsou kije. Tak. Tady jsou obouruční meče. Tady jsou sekery. Tady jsou obouruční zbraně. Tady jsou kladiva. Tady to jsou hole. Ještě je tu teda jedna navíc, co to jsou tam palcáty. To jsem se donutil, skoro se mi to povedlo, aby byla další postava. Jednou už se mi to povedlo vlastně vynutit 9. postavu. 10. už mi nešla, ale 9. mi ještě šla. Jinak se omlouvám, že všichni mají pokaženou ikonku, hlavně tady to první má docela zajímavou. Že je to trochu posunutý níž. To je omyl v podstatě hry, protože jsem to jel v nižším rozlišení a kvůli záhlaví okna to bylo posunutý. Ta grafika. Takže to tak odfotilo jako kdyby tu fotku, což mi přijde vtipně, jak jsem to nechal. A tady jsou také celkově poškozený kvůli metodě, kterou jsem použil. Všiml jsem si, že pokud vložím postavu z single player saveu do single player saveu, tak ta ikonka se přenese taky. Ale pokud do single player uložený hry dám multiplayerově vytvořený postavy, tak se nepřenese jejich ikonka. Proto vypadají takhle všechny. Sarančata. To je pěkně nabíhá.